Zdraví vás, vždycky přátelé. Je krásné, téměř letní počasí dneska v Dublinu a samozřejmě přesto nás to neodradí o to, aby jsme našli nějakou palírnu. A dneska našli palírnu, která stojí přímo tady za mnou. Ano, ten kostel, co stojí za mnou, je skutečně palírna. A je to palírna Piers Lyons. Takže dneska se do ní spolu podíváme a spolu uvidíme, že dodrží tradici a v kostele pořád pracují s duchem, neboli se spiritem. Takže pojďme se na ní podívat. Vulture, Pusodin is an adult, Gisbawailam Kainch, Asperla. My name is Piers Lyons, and for you I'd like to speak in English. Welcome. Tak vás právě irsky přivítal dnes již bohužel zesnulý zakladatel palírny Piers Lyons, pan doktor Thomas Piers Lyons. Ale pojďme si prohlídnout palírnu. Cesta do palírny vede přes dnes již uzavřený hřbitov, kde je pohřbeno víc jak 100 000 neboštíků. A přitom ten hřbitov není nějak velký. Mimochodem mezi nimi je pohřbeno i několik předků zakladatel palírny. No a tato cesta nás přivede do kostela svatého Jakuba, který byl založený už ve 12. století. Nicméně, současná stavba pochází až z let 1859 až 1860. Nicméně turbulentní historii prožil zejména ve 20. století. Takže nejprve mu sebrali v roce 1948 9 metrů z věže a poté ho v roce 1963 dokonce zcela uzavřeli pro bohoslužby. No a po následovala divoká léta, kdy kostel sloužil jako prodejna svítidel, sklad potravin, ovocný trh a podobně. Prostě spirit kostel opustil. Bohu dík, ne na dlouho, jenom na 50 let. V roce 2013 totiž na něj narazil Thomas Piers Lyons, který byl skutečně duchovně založený a chtěl se věnovat duchovní činnosti, duchovní práci. A tak neváhal a zakoupil kostel za směšných 800 000 euro. Nicméně duchovno něco stojí. Takže dalších 28,5 milionu euro stála přestavba tehdejší ruiny na současný chrám spirituality. Ale co by člověk, který navíc dolarovým miliardářem pro spirituální poznesení lidstva neudělal? Nicméně, jsou-li prašule, všechno tak nějak cípá. Takže už za 4 roky, přesně 26. srpna 2017, nastal ten slavný den, kdy tam byl zaveden nejen elektrický proud, ale i se rozdala výroba, což se samozřejmě neobešlo bez řádné duchovní traktace. Zde, v tomto případě, cudně nazývané slavnostní otevření. Ale k samotný palírně. Jak sami na staré mapě vidíte, palírna leží ve čtvrti Libertis, kde to kdysi spirituálně doslova žilo. Co dům, to spirituální sídlo. Například, když si vezmete současnou palírnu Piers Lyons, tak jen co by rachitický děcko šutříkem dohodilo, leží slavný pivovar Guinness. A jen o kousek dál, ještě méně než skočí bez nohy, leží palírna Row & Co. Prostě duchem nasáklá oblast. My však už sobě pár pin Guinnesse máme a tak vyrazíme na spirituální rozjímání. Takže do kostela nevejdeme hlavně vchodem, tím nás potom vyhodí, ale vchodem bočním. Nicméně už po pár krocích je jasný, co nás čeká. Přímo před náma se otevírá pohled na oltář každého viskaře, destilační kotle. Pokud se podíváte pozorně, uvidíte, že to nejsou zcela typické kotle pro Irsko. Thomas Piers Lyons totiž nebyl žádný troškař a tak vlastně ještě jeden spirituální kemp, jímž prováděl duchovní obrodu za mořem v USA. A to palírnu Town Branch v Kentucky. No a když ji budoval, tak si řekl, že v Americe vybuduje palírnu evropského typu. No a pro změnu, když budoval palírnu zde v Dublinu, rozhodl se, že postaví palírnu amerického typu. A proto máte vlevo surovinový kotel typického evropského stylu, ale na ten vedlejší, přepalovací, asi jako čumíte jak ruský mužík na splachovací záchod. Je to totiž krásná ukázka amerického hybridního kotle. Také oba kotle vyráběla americká firma Vendome z Louisville v Kentucky. Kotle byly nejdříve uloženy v letech 2012 až 2015 v Pivoru O'Hara v Carlow a po koupi kostela a základních rekonstrukčních pracích byly převezeny do Dublinu a usazeny na místo. Jen usazení bylo trochu oříšek, protože prostě kotle dveřma neprošly. A tak rozebrali střechu a hezky jeřábem je spustili na místo. Tady vidíte, že nic není neřešitelné. Nicméně prohlídka palírny je taková cesta kolem světa, bych řekl. Ptáte se možná proč? No jednoduše. Kotle, jak jsem už říkal, jsou z USA. Spirit Safe je od Forsythu ze Skotska. Vystírací kádě jsou od společnosti Salm z Rakouska.
a snad berou z Irska. Prostě slušný myšmaš. Ale když jim to funguje, proč ne? No, nicméně, abych nezapomněl. Vedle již zmíněných vystírecích kádí mají taky dvě otevřené dřevěné kádi, jak je vidíte, a pět nerezových kádí. Jinak kapacita je 52 000 litrů čistého alkoholu ročně, takže ta palína je opravdu takový whisky trpaslík. Ale zpátky na prohlídku. Dojem whisky chrámu dotváří neskutečně krásná a hlavně tematická vitrážová okna. No se sami podívejte, vidíte na obrázcích. Výrobní proces whisky jako na dlani. Jedno oko nezůstane suché. No a aby kromě očí nebyly suchý i pisky, většinou v tento okamžik nastoupí místní ministranti a roznesou živou vodu. Neboť nastává co? Nastává spirituální přijímání. Nebojte, nebudete o ně ochuzeni. Jen přiznám se, nevím, zda to není za trest. Ne, že by to bylo doslova hnusný, to ne, to určitě ne. Už jsem pil i horší výplachy střev. Ale žádná hitparáda to taky není. Ale nadvíc se něco za ty prachy a člověk musí vyzkoušet všechno. Takže upřímně, zatímco návštěvu palírny, tyhle palírny zcela určitě doporučuji. Jejich whisky si klidně nechám ujít. Třeba udělí, budu časem mít lepší, ale zatím mi ještě nepřesvědčili. Takže to bylo ve zkratce něco málo k této palírně. No a za týden uvidíme. Já mám teď tolik materiálu, že bych mohl natočit seriál, který by hravě konkuroval třeba ulici. Jo. Má to jeden problém, protože jsem línej, jak veš, a prostě než se k tomu dokopu, chvilku to trvá. Ale snad třeba něco z toho zase vydindám na příště. Takže přátelé, mějte se krásně a hlavně nenechávejte suché dásně. Slánče.